Aha, já jsem ten secret našel, já tam jdu. Musíte se odrazit, kluci, no. Jo. Můžeš se odrazit, no, ale... Musíte, no. Mohli, pojď za mnou. Co to tady je za trubku? Kde? Tady. Morio, já tak čau. Ne, tak on žije. Ty jsi mi lhal, blokne. Jak si mohl zabít Moriho, když tady běhá? Já jdu dál, vole. Ne, chtěl bych ti říct, že kdyby Mori... Jsi to ty? Ne, kdyby Mori práskal, že jsem ho chtěl sníst, tak... Já zabiju dětka. Tak tohle jsem v piči, no. Bodme, ne, jestli seš to, tak mě zabij. Zasloužíš si to, promiň. Bčko, Pes máš kolik? Jo, jsou náš Nevím. 300. No pojď Je na tam B, B. pojď na B, pojď na B. Už vem to. Se streamem mám nějakých, no. Kolem 200 Možná asi. to by mohlo pomoct, no. Rampu. Venta jeden, mahity. Dead? Nice. No netrefím, vole, co to je? Ale šel bych nahoru a zkusil bych udělat ten jetpack dřevěný. Mě zajímá, jak funguje dřevěný jetpack. Můžeme, no. Ale to bude docela dlouhá cesta. Mám OPčko nebo ne? Jo, OK. Portl jsi mě? No, Fřízlo mi to jakoby. fakt? Jo. Proto jsem tě. Já jsem v lagu. Ale proto jsem tě. Já jsem nahoře? No. Dobrý, nerad bych skapal ve skýni. Na chvilku počkám, si mi to nalodí. Aha, tak to pičo to. Portlej debil. Ani hovno seš. Tíkl tě? Vy jste sničové. Ono. Když budete psát do chatu ven, tak pojedeme rychleji. Jako taký kaskadér. Ještě hubu. Piči. Pojď jsem se do chatu. Tak to je špatný. Kamo, nevím proč se seká. Sorry chat. Teď to jede docela full. No. Je ten, co střílel. Už je mrtvej. Megalo? Ticho. Mre, už tě jdu zachránit, ale. Poran. I'm out. What the fuck are you doing, retard? You are definitely idiot. Zkusím ještě jednu. Definitely idiot. You are definitely idiot. Stupid dick. Definitely idiot. Dobrý, mám to. Přejmu? Všechno nejlepší, všechno nejlepší. Čet, teď sledujte ten křik. Jsi mě netrefil, nemysle. Okay. OK. Okay. No. On mě chtěl kicknout a dal oddechový čas. A F1. Teď to neprošlo. Triček? Kámo, já mám plán, ale. Triček? Já mám plán na trickshot, jak nebyl. Lol. Ne, Aha, ono ne. to zanáší. Hej, chat, Chat, já mám plán na Lego trickshot, Gamer. jestli se mi to povede, tak hodin jako ty nebudeš mít. Pojď sem, Endermane, budeme kamarádi. Jenom to klipněte. Ty jsi za tomu neportnul, vole. Já nevím, vole, co dělá.
Je tam rapla z toho, jak se klepe. Počkej, ček, od té nový verze, on se nemůže hejbat, ne, když na něj koukám. Počkej, to fakt? Jo, koukej. Lol, aha. Takže... Čím počkej, on se portne, budeš, kurva, teď mi dal kombo. Budeš na něj koukat, řízneš ho do nohy, aha. Ty debile, a končím. Hele, Boňo, já to sedu, jo? Ne, víkej. Já to sedu, já... Ach jo. Já ti tu hru, že? Ne, ale chytám rapla. Ach jo. Co mám dělat? Pičo, vole. Mrdák debil. No, píšte si ty FK skurvený lidi, jo? To je jedno. Panák, panák, panák! Tam si brzo, bo chytám rapla. Prej, takhle na ně koukáš, vždycky je breš, jo. Jo. Tutoriál jak zabít Endermana by Botman. Co teď? Zasmokli mi. Zabij, ne? Omega lul. Tam běhá chů, potkám. To jsou dva potom. Pičo, kokot, nevím. Čo, prostě tě to povím, jakoby. Down on myself, hope you're doing well.